Tak jestli dovolíte, já začnu s tématem bydlení, je to nějaké téma, které si tady hýčkáme. A já jsem si pozval pana doktora Blažka z Masarykovy univerzity, z Fakulty sociálních studií, katedry environmentálních studií. Tak zeptám se, jestli tady je s námi pan doktor Blažek. Dobrý den, zdravím vás všechny. Je mi trochu líto, že nemůžu být fyzicky tak, jak, protože vidím, že na kole tam stále je spoustu zábavy. Ale doufám, že příště už to bude možná i ve větším obsazení a díky za pozvání. Bezva. Tak my jsme chtěli představit společně, budeme se trochu střídat v té prezentaci, zkusíme hodně stručně, možná ještě skvěle řeknu, že každýho poprosím tu dvojici, aby jsme se vešli do 15 minut. My chceme jenom tak jako nastínit takový téma, který rezonuje v té společnosti, což je společné pro celou tu dnešní konferenci, jaká témata typologie rezonují právě, co přináší nové debaty, s čím můžeme se potkávat, v čem se můžou studenti inspirovat. A my jsme společně právě jako Fakulta architektury, společně právě s Masarykovou univerzitou, dalších studií se sociologickým ústavem, s Technickou univerzitou Liberce a Farnikou, získali grant Technologické agentury České republiky na téma, co je participativní bydlení. Já bych úplně z kraje poprosil pana doktora Blažka, jestli by k tomu něco řekl, a takhle si to nějak budeme, Honzo, předávat, jo? Jestli to nevadí. Děkuju. Vlastně, kdybych ještě poprosil zpátky na ten úvodní slide, a na ten předchozí, děkuju. A mně totiž přijde, že přesně to, o čem hovořili paní kolegové na tom začátku, a pan profesor Kohoudy je jako přesný, protože my vlastně v tom našem projektu se snažíme, a myslím si, že jako to mezioborovost není v našem případě úplně jako takové to kliše, prostě ten mezioborový výzkum, ale opravdu se snažíme vlastně propojit ty znalosti a schopnosti architektů a té architektonické sekce s těmi sociálně vědními. A právě zkoumat nejenom ty vnější aspekty nebo ty prostorové aspekty, ale právě i to, co se děje uvnitř těch budov a jak ovlivňují právní a sociální aspekty, provozní aspekty, to, jak to bydlení může vypadat. No a ten příklad je ten, že například se hovoří o nějakém jako udržitelném bydlení, o potřebě jako ekologického bydlení a zároveň v tom jako důsledku třeba dopadů klimatické nebo ekostopy a tak dále, tak uhlíkové stopy, tak je docela zásadní, jak ti lidé v těch domech potom žijí. Jo? A právě to participativní bydlení ukazuje ze zahraničí ten trend, že lze bydlet vlastně lépe, dostupněji, udržitelněji, nebo o tom jsme přesvědčeni a hledáme cesty, jak toho docílit. Poprosím dál teda. Jenom to, že ten trend asi máte povědomí a každopádně v zemích od na západ, sever i jih, řekněme, od České republiky, tak ty trendy jako jsou jasné. Probíhá to v několika vlnách, ale řekněme, pro nás asi nejzajímavější je vlna, která probíhá v Rakousku, v Německu a v podstatě v posledních 10-15 letech, kdy třeba ve Vídni prostě vznikají vlastně dneska už desítky třeba Baugruppe projektů. Poprosím dál. Ten náš grant, David Tichý už zmínil ty partnery. Je to tříletý projekt a když to zjednoduším, tak v podstatě my, a proto je to možná zajímavé téma pro dnešní konferenci, my opravdu jako se snažíme konceptualizovat to participativní bydlení pro Českou republiku nebo v České republice, protože právě ty vlny té inovace nebo ty trendy z zahraničí v podstatě jako nereflektují to povědomí a používání termínů a tak dále v České republice, ať už mezi odborníky, ale i mezi třeba jako v médiích a vlastně i v té laické veřejnosti, nebo vlastně mezi těmi obyvateli, kteří by teoreticky takhle chtěli bydlet. Jo. Tak to je hrozně důležitý. Zkoumáme nějaké možnosti a limity vlastně téhleté inovace v České republice. Takže nechceme říct, tohle je Baugruppe stejně jako v Rakousku, nebo tohle je cohousing stejně jako v Dánsku, ale uvažujeme na tom v tom českém kontextu.
tomu jsme si pozvali a vlastně máme spolupráci s městy a obcemi v Česku a zkoumáme vlastně potřeby a ano, tady jsou, je to teda Hrádek nad Nisou, Opava, Jihlava, Pardubice, Liberec a obec Psáry. A krom toho nějaké jako další externí města s Ostravou a Brnem také spolupracujeme a s Národní sítí zdravých měst, Národní sítí místních akčních skupin pro nějaké jako další diseminace. Ale v zásadě my se, jenom bych se ještě poprosím vrátit, ještě o jedno zpět, děkuji, ještě o jeden slide zpátky, děkuji. Tak vlastně hledáme ty potřeby a zájmy aktérů, zkoumáme ty zájmy aktérů v těch daných městech, to je strašně důležité. No a ten třetí cíl je bavit se o těch tématech přímo s obyvateli a diskutovat o způsobech údržby, o způsobech právních aspektech, o způsobech vlastně rozhodování takových skupin participativního bydlení. Takže budeme vlastně testovat ty metody, principy přímo s konkrétními obyvateli. A ty výstupy jsou potom jasné, nebo vychází tady z těchto cílů. Vytváříme metodiku pro města a obce, pro vlastně to participativní bydlení, jak to mohou používat, jak spolupracovat, jak spolupracovat s aktéry, jak definovat třeba program rozvoje a konkrétní vlastně aplikované výstupy i pro ty naše spolupracující města právě budou mít nějakou podobu návrhu programu rozvoje, návrhu zadávací dokumentací pro konkrétní projekty. No a takže máme to i v nějaké obecné, i v té aplikované rovině. A potom je i ten aspekt toho manuálu vlastně pro obyvatele. To znamená opravdu pomoci těm lidem zároveň pochopit ty základy toho, jak si nastavit, říkám, odpovědnost, jak si nastavit nějaké procesní věci a tak dále. Poprosím teda dál a ještě dál a myslím si, že si tím pádem můžeme předat slovo s Davidem. Přesně tak, já to zkusím rychle, jo, protože to bychom samozřejmě tady byli dlouho. My vytipováváme různé formy, které jsou nám známé, především jako architektům, co všechno může obsahovat participace v bydlení, takže se zabýváme nejenom typem vlastnický, ale zabýváme se specifickými formami, jak už jsme tady naznačili třeba Baugruppe, různými formami komunitního bydlení, zkoumáme, co přesně znamenají, jaké vztahy se v nich nachází. Typickým příkladem je známý cohousing, jak vlastně funguje ta chuť lidí spolu bydlet, co vytváří, s čím spolupracují, ale jsou to i formy, které nejsou primárně založené na té vnitřní spolupráci nebo sdílení, ale které jsou spojovány jinými aspekty, ať už je to sociální nebo i obecní bydlení. A samozřejmě to může být i bydlení, které je spojeno třeba s nějakou konkrétní skupinou věkově vymezenou. Já jsem to projel rychle, samozřejmě u každé té skupiny bychom se mohli zastavit, my se toho ještě k tomu vrátíme na konci. A teď bych poprosil Honzu, ať spíš řekne ještě rychle, naznačí to členění právě po těch aspektech, jakým způsobem začínáme ten výzkum připravovat. Děkuju. No, zkusím teda, to asi to nedokážu tak skvěle rychle jako David, ale v těch našich úvodních debatách, v tom našem mezioborovém týmu opravdu se snažíme jako pojmout tu šíři, která se objevuje a právě třeba právní formy často můžou být vlastně omezením pro tu danou skupinu a vidíte, že těch jako možností, jak to participativní bydlení je právně ukotveno, je řada, je úvaha vlastně, jestli není potřeba nějaká nová legislativní úprava vlastně nějaké nové právní osoby nebo často se to děje i třeba v nějakých hybridních formách, kde je to zároveň spolek, zároveň SROčko třeba, jo? Je to poměrně složitý. A ty cílové skupiny opravdu jako široké, asi můžeme jít dál, opravdu samozřejmě bydlení je pro různé skupiny, ale my se zaměřujeme i na třeba pečující profese, na nízkopříjmové skupiny, protože často to participativní bydlení nebo třeba v té zkratce třeba Baugruppe je vnímáno jako spíše bydlení pro jako vyšší střední třídu nebo pro obyvatele s vyššími příjmy, ale spíše bych řekl, že
ty problémy můžou být jako nedostatek různých jiných kapitálů. Je vlastně ta schopnost se spolu domluvit je, může být často větším problémem než, než jenom nutně ty finance. Můžeme dál. No a co se týče té participace, co to teda vlastně znamená a jak, jak potom můžeme odlišovat, pokud se bavíme o té typologii nebo různých formách toho, toho participativního bydlení, tak samozřejmě záleží třeba v jaké fázi, na jakou fázi se vlastně ta participace zaměřuje, pokud jde o vlastně to plánování před v průběhu té výstavby a tak dále, nebo o nějakou participaci v rámci provozu, říkám, rozhodování, údržba, o tom už jsem hovořil. Může to být ekonomická participace, sociální participace, to, že lidé spolu prostě chtějí nějakým způsobem fungovat více, než řekněme v tom tam standardním módu pozdravení se na schodech a zavření vlastně za těch svých, za ty své jako soukromé bytové jednotky. No a nebo využívání společných prostor je samozřejmě určitý způsob participace. A tady jsem dal příklad právě ekonomické participace, která má opravdu rozličné zase nějaké možnosti, ať už při těch jako plánování obecně do té participace vlastně na té společné investici, i vlastně správa úvěru třeba, nebo to je řekněme ta úvodní část a potom samozřejmě i v té provozní části, nebo právě i v té sociální participaci to může mít nějaké jako ekonomické prvky, to znamená sdílení různých věcí, můžete sdílet auta, můžete sdílet, ale třeba i vymyslet nějaký systém, jak si vzájemně třeba hlídat děti, což určitě je prostě jako zajímavý. A v neposlední řadě třeba i nějaké podnikatelské aktivity, dá se pronajímat jeden byt pro hosty a tak dále a tak dále. Benefity, limity, velmi ve zkratce jenom řeknu, ten, co je pro mě nejpodstatnější benefit, jak já ho vnímám, tak ta participace umožňuje, nebo měla by umožnit vlastně redefinovat možná, řekněme, vztahy mezi těmi jednotlivými aktéry výstavby, mezi třeba developerem, městem a obyvateli, protože v rámci toho potom té výstavy nebo toho trhu s bydlením vstupuje do toho v rámci té dané situace do toho vstupuje nikoli jednotlivec jako domácnost, ale třeba nějaké právě družstvo nebo spolek, to znamená, že má jiné třeba vyjednávací možnosti s bankami a tak dále. To si myslím, že je velmi důležitý benefit, samozřejmě omezení, osamocení a tak dále. No a co se týče limitů, určitě, a to je, o tom je z velké části náš grant, vlastně uvažovat o těch limitech, co se týče právě náročnosti na správu, náročnosti na komunikaci, vůbec ta nutnost zavedení nějakého systému organizace, jo, asi celá řada z vás to možná znáte třeba z těch SVJček nebo z družstev, že to vlastně jako obecně není moc velká sranda a není to moc příjemný třeba. A my hledáme ty principy a nástroje, jak vlastně ten systém, tu strukturu a infrastrukturu vlastně na pomoci té participaci. Můžeme dál a už se budeme dostat. Jo, ještě tady vracím zpátky Davidovi. My se samozřejmě zabýváme provázáním toho, co se děje v tom vlastním, v té vlastní náplni a to, co ji obepíná, to znamená prostorovými aspekty. Děláme teďka v současné době, pracujeme na rešerších, jakých typů se to může jednat, že to nejsou pouze bytové domy, ale může se jednat i o rodinné domy, může se jednat o hybridní zástavbu nebo o soubory staveb. Zabýváme se těmi formami tak, abychom zkoumali tu formu ve způsobu, jak ovlivňuje tu komunitu, jakým způsobem ji pomáhá naplňovat nebo jakým způsobem to vlastní prostorové uspořádání skutečně ovlivňuje charakter bydlení. A naším cílem je vybalancovat právě prostorové aspekty a sociální aspekty takovým způsobem, abychom mohli nabídnout potom těm jednotlivým spolupracujícím obcím takovou vstupní matici, kdy začneme nejenom se bavit o participativním bydlení, ale skutečně ho participovat, což bude i dnešní téma ještě čtvrtého vstupu dnešního dopoledne,
jakým způsobem se dohaduje na, potom na tom konkrétním místě, ať už jsou to občané, ať už jsou to zastupitelé toho konkrétního města nebo obce. To znamená, tam my míříme a tady už jenom poprosím asi Honzu, aby to zakončil tu úvodní dokumentaci ze svého pohledu. Já myslím, že takhle to je skvělý a já bych jenom zdůraznil opravdu, myslím, že na tady tomhle slajdu je to vidět, právě to propojení těch prostorových a sociálních aspektů, nebo můžeme tomu říkat třeba i jako právě infrastruktury a institucí, těch jako třeba i vnitřních institucí, které se jako nastavujeme v rámci těch obydlí, tak je opravdu jako určující a pro tu kvalitu života. Jo? Takže oba dva ty aspekty jdou v ruku v ruce a proto si myslím, že ten náš přístup, řekněme, a může pomoci nikoli pouze nastavit, já nevím, příklad nějakého spolkového nebo baugrupe bydlení pro několik skupin třeba v Praze, ale i uvažovat o minimech participace v rámci nájemního bydlení nebo v rámci jiných typů bydlení. Takže to si myslím, že je velice důležité a budeme určitě rádi za nějakou další debatu. A vlastně i pokud se máme o typologiích, tak právě ta typologie měla zahrnout ty prostorové a sociální aspekty. A měla by vzejít z té diskuze těch relevantních aktérů, to je ta poslední věta, to je určitě zásadní, pokud uvažujeme o nějakém přenášení vlastně inovací třeba ze zahraničí, tak to je zcela zásadní nastavit tu inovaci, řekněme, v tom místním kontextu. A tak to je za mě asi vše, Davide. Ano, děkujeme za pozornost, přátelé.